Pro mě práce automechanika znamená poslání. Mě to baví, baví mě technika, baví mě opravovat a baví mě bádat a hledat ty závady. Vždycky si říkám, co mě tak asi ten den jako čeká, co budu řešit. K práci automechanika jsem se dostal díky svým rodičům, protože oni vlastně vybudovali tento servis. A když jsem rozhodoval o mém studiu, tak to vypadalo jako, že nic jiného stejně dělat nemůžu. Automechanik by měl mít větší fyzický fond, protože po těch 9-10 hodinách práce přijde většinou vycucaný, takže musí zase najít způsob, jak v té práci být efektivní, ale zároveň se nenadřít. Takže se používají nějaké metody, jak si ulehčit práci, jak ulehčit zádům, protože mechanik, když pracuje pod autem, tak má furt ruce nahoru, takže je zakloněný, takže trpí krční páteř. Když se ohejbáte nad autem, tak zase křížová oblast. Hlavní je zodpovědnost. Zákazníci si často ani neuvědomují, jakou dávají svému automechanikovi důvěru. Teďka to vám musím utáhnout ještě jednou, protože nevím, jestli jsem to utáhl. To bavíme. Aby se nám zákazník nezabil. Tak. Že by se zákazník mohl zabít, nebo že máme velkou zodpovědnost, nějak nepociťujeme, že bychom z toho byli nějak nešťastní. Spíš musíme dávat pozor na svoji práci, co děláme. Takže tam dáme ty destičky. Tak, když máme takhle všechno krásně očištěný a připravený, tak to je nádhera. Mechanik ale musí dávat pozor i na sebe. Když má nastartovaný motor, poslouchá nějaký zvuky, tak si musí dát pozor na řemenice, na řemen, aby tam nestrčily ruce. Proto nepoužíváme prstínky, nic kovového, kdybychom se dotkli nějakého vysokého napětí, aby jsme zbytečně nebyli popálený. Rukavice nesmí se dostat do prostoru, kde se něco točí. Náplň práce automechanika se mění i podle ročního období. Teď je na programu dne výměna pneumatik a protože práce je hodně, přiložím ruku k dílu i já. Co bychom teda měli mít na sobě, když jsme automechanici? Tak v první řadě je ochranný oděv, to znamená jaké montérky, ochranné rukavice a v každém případě, když se pracuje s třeba bruskou nebo s něčím, co dělá hluk, tak jsou potřeba ochranné brýle a ochrana sluchu. Žádnou holku, která by se chtěla stát nebo je mechaničkou, neznám. Protože je to právě fyzicky náročný. Ale určitě pokud nějaká holka bude chtít to zkusit, tak bych ji v tom určitě nebránil. Minimálně za zkoušku to stojí. Děvčata se ale těžké práce nebojí. Naopak, na střední automobilní škole v Holicích budoucích automechaniček studuje hned několik. Obor automechanik jsem si vybrala, protože jsem chtěla dělat něco jiného, než dělají ostatní děvčata. A ne, že by mě to ze začátku nějak bavilo, jenom pak mě to chytlo. Některé věci pro mě jsou fyzicky těžké, jako třeba když sundáváme těžká kola z auta nebo tak, ale oni kluci hodně pomáhají ve škole. Občas se cítím jako chlap. To tam jde, tady to takhle dá. Jo, a myslíš, že to... No. Jo, povoli to mám. Máme tady zhruba 500 žáků. Z toho cirka je 25 děvčat. A upřímně říkám, že ty děvčata jsou poctivější v té práci a že opravdu strčejí někdy i ty kluky pod klobou, že opravdu tu práci dělají dobře. Těch aut je čím dál víc v tom provozu, takže si myslím, že to uplatnění je poměrně veliký. Na druhou stránku, ty žáci, kteří jdou k nám studovat, samozřejmě dneska nemají tak velkou představu třeba o těch autech, jako to bylo dřív.
Přestože v dnešní době nepatří manuální obory mezi nejoblíbenější, automechanik je výjimkou. Dokončením školy ale vzdělávání v oboru nekončí. Tak ty auta jsou vlastně taková skládačka, takže aby naše firma držela krok s dobou, tak ano, tak musím chodit na jednotlivé školení jednotlivých systémů, které se stále zmodernizují a mění. Bez toho to dneska není. Hotovo.